Zdravím lidi, tady Jacob, vítám vás u dalšího videa. Dnešní video bude vhodný spíš pro lidi, kteří chtějí začít sbírat mangu, neví, jaký stránky používat, jaký formáty mang existují a tak dále. Pokud už jsi zkušený sbíratel, sbíráš mangu už nějakou dobu, můžeš se podívat, jak mangu sbírám já a možná pochytit nějaký nový typy. Mangu sbírám už přes rok a půl. Wow! A tady už jsem nějaký ty typy pochytil a rád se s váma o ně podělím. Manga není až tak levný hobby, různé mangy mají různé ceny, závisí na to, jakou edici nebo jaký formát mangy si kupujete. Ceny si můžou pohybovat od stovky až třeba do 5000 korun. Nastavit si daný rozpočet je hodně důležitý, je to důležitý hlavně z toho důvodu, abyste neutráceli strašně moc peněz za mangu a abyste měli nějaký peníze na důležité věci k životu, voda, jídlo, bydlení. Je na každém, jaký rozpočet se nastaví, může to být 500, může to být 1000, 3000. Nastavte si takový rozpočet, který víte, že si můžete dovolit utratit. Jak jsem zmiňoval, existují různý formáty a podle mě existují takový tři základní formáty mang. Klasický paperback volumka, což vypadají zhruba takhle. Omnibusy, což jsou většinou silnější knížky. A v poslední řadě manga box set. Zatím žádný nemám, jeden už je na cestě, těšte se, bude v dalším manga holu. Box set je nejvýhodnější, pokud chcete danou sérii co nejrychlejš nazbírat. Box sety jsou drahý, když je kupujete, ale do budoucna vás to vyjde finančně levnějš, než kupovat klasický ty paperback singles volumka. Box sety mají většinou série, které už jsou kompletní, například Naruto, Fullmetal Alchemist nebo třeba Tokijský ghoul. Nečekejte boxety u sérií, které jsou populární a vydávají se v klasických paperback edicích My Hero, Black Clover a tak dále. Jelikož ty série jsou populární a vydělávají peníze, není potřeba, aby vydavatel dělal boxet. Příkladem je třeba Tokijský ghoul, byl hodně populární, hodně se prodával, pak popularita mangy trošku klesla a Viz Media oznámil boxet. Novějším příkladem je Assassination Classroom, manga už se tolik neprodávala a Viz oznámil boxset. Který hodně chci. Pozor, ne všechny kompletní série mají boxety. Řekl bych, že Omnibus je taková střední cesta. Existují různé speciální edice Omnibusů, Deluxe edice, Hardcover edice, Special Hardcover edice a tak dále. Je na každém vydavateli, jak se to pojmenuje. Existují 3 v 1, 2 v 1 nebo celá série. Manga Another má jeden velký Omnibus, kde je celá kompletní série. Rychle se nazbírají a jsou cenově dostupnější. Vyplatí se sbírat, pokud chcete danou sérii rychle. A nebo třeba chcete nazbírat kompletní sérii, ale nechcete dávat velký peníze za box set a nebo dlouhodobě sbírat klasický paperback edice. U Omnibusu je taková nevýhoda, že kvalita papíru není úplně top. Občas se stane, že při dlouhodobém čtení se ten hřbet poničí, jelikož to máte dlouho otevřenou a je tam hodně stránek, tak ten hřbet to jakoby neunese a začnou se vám tam dělat takový vroubky. Pak tu teda máme ty klasický paperbacky, to je nejčastější formát mangy, se kterým se setkáte. Vyplatí se kupovat u ongoing sérií jako My Hero, Black Clover, Yakuza Kono Neverland a tak dále. Samozřejmě budete chtít nějakou sérii a ta série určitě nebude mít omnibus nebo box set, tak vám nezbude nic jiného, než si koupit ten klasický paperback. Kam mangu dávat? Jednoduchý asi si myslím. Nechcete přece, aby se vám manga válala jen tak na zemi nebo různě po stole. Může se vám ta manga i takhle poničit. Určitě zainvestujte do jakýkoliv poličky na knížky nebo si ji třeba vyrobte. Určitě sledovat stránky vydavatele. Všechny stránky vydavatele dám do popisku pod video. Stránky vydavatele se vyplatí sledovat z toho důvodu, že tam mají kalendář a vlastně tam vidíte, co kdy, jaký měsíc může vycházet a můžete si vlastně naplánovat, co si budete kupovat do budoucna. Mají tam různé novinky, co se plánuje vydávat a různé oznámení. Já mangu kupuji na Book Depository, Wordery a na e-shopu Krve. Na Amazonu už nekupuju, nevyplatí se to, to poštovní tam je příliš drahý a za to poštovní si můžu koupit jeden díl další mangy. Book Depository, je tam poštovní zdarma na všechny tituly, na všechny knížky, na všechny mangy a vždycky tam mají nějakou slevu nebo nějakou akci. To samý se dá říct i o Wordery. Krev, český manga vydavatel, komiks vydavatel a tak dále. Na všechny mangy tam mají poštovní zdarma
a u některých mank mají startovací slevu. Kde se dá manga taky kupovat je Facebook, různý ty skupiny, ty bazary, tam spousta lidí prodává mangu, takže tam určitě čeknout, nebo třeba stránky jako Outro, Bazoš a tak dále, Letgo, tam určitě taky najdete mangu. Já sám jsem koupil na Outro za velice dobrou cenu Mobilis od Gundam The Origin a přišel v perfektním stavu, nepoškozený, velice dobrá kvalita a za tu cenu se to určitě vyplatilo. Pro srovnání cen používám Piranhas, převážně používám ke srovnání Book Depository a Wordery. Většinou mangy jsou levnější na Book Depository, ale může se stát, že jedno volumko je levnější na Wordery. Ze začátku budete mít tendenci kupovat si neustále nové série, jelikož neustále vycházejí nové série a vy budete chtít mít najednou všechno strašně moc hodně rychle. Snažte se kupovat pár sérií najednou, nekupujte 20 různých sérií najednou, nevyplatí se to, budete mít chaos ve čtení a nikdy ty série nedozbíráte. Do začátku si třeba vyberte 3 série, které budete sbírat, až jednu z těch sérií dokompletujete, vyberte si další. Prodávejte, jednoduchý tip, pokud už nějakou mangu sérii nemáte zájem nebo vás třeba zklamala, tak ji dejte na internet, prodejte ji a peníze využijte na jinou manga sérii, kterou chcete. Nekupujte si mangu naslepo, například koupíte si mangu, která je hodně populární, koupíte si prvních 5 volumek, řeknete si jo, to budu číst. Vám to přijde, vy to rozbalíte, začnete to číst, přečtete první volumko a zjistíte, že vás ta série nebaví. Je dobrý si o té sérii něco zjistit, než si ji koupíte, například jaký má příběh, jestli vás ten příběh bude bavit, kolik to má dílu, jestli to je dlouhá série, krátká série, jestli ta série se ještě vydává, jestli není takzvaně out of print a jaký verze jsou dostupné. Sbírání mangy není závod, je to hobby. Koukáte na různé sociální sítě, Facebook, Instagram, Twitter, Reddit nebo třeba YouTube videa a vidíte tam, jak tam všichni mají svoje velké manga kolekce, 1000 plus volumek, 500 plus volumek a začnete závidět a budete chtít mít taky tak velký počet. Ty lidi, kteří mají ty velké manga kolekce, jim to určitě taky nějakou dobu trvalo, určitě to nebylo ze dne na den a já osobně mám 200 plus volumek a taky mi to nějakou dobu trvalo. Každý má nějaký svoje tempo. Takže jeďte si svým tempem, nežeňte se, že chcete mít najednou 100 volumek během 5 dnů. Pomalu, v klidu, čtěte si série, užívejte si je. Takže díky, že jste se na tohle video podívali, snad vám to trošku pomohlo. Nezapomeňte dát like, koment, napište, která série vás dostala do sbírání mangy nebo třeba do sledování anime. Dejte odběr. Když dáte odběr, bude vycházet víc videí, říkám to furt, ale je to pravda, jelikož budu vědět, že dělám něco dobře, budu víc motivovaný dělat víc videí. Klikejte na zvonek, ať vám chodí upozornění, že jsem vydal video a zase někdy. Čágo.